Čaute lidi, já jsem Ben a vítám vás u mého druhého videa na tomhle YouTube kanále. Toto video bude z Get Down, jak už jste si možná někteří mohli všimnout. A jsem na serveru revisor.tv a můžeme se za chvilku vrhnout do hry. Ještě 30 sekund, takže já možná stihnu říct, o co to jde. Jsou tady dvě fáze. První je v parkourová, kde získáváte coiny, buď z bloku lampy, nebo jako z diamond bloku. A nebo jako pak je druhá fáze a v druhé fázi jde vlastně o PvP. Podle toho, kolik získáte coinů, za to si vlastně kupujete věci a třeba meče, enchantujete a tak dále, a tak dále. A pak je ta PvP a tam vlastně máte jenom jeden život a ten, kdo to vyhraje, zabije všechny, nebo jako poslední přežije, tak ten to vyhrál celou hru. Vlastně nejdůležitější je ten parkour, si myslím osobně, protože tady vlastně získáváte ty peníze, coiny. A to je asi všechno, co jsem vám měl vysvětlit. Takže tady vlastně tohleto lampa, ze které dostáváte méně coinů, na začátku kolem 80, první dva myslím nějak kolem 90-80 a potom už jenom kolem 50, to je tak pro začátek, abyste něco dostali. A potom je ten... OK. Potom je ten diamond block a z toho dostáváte většinou 100. Resistance. Nice. Ne! A můžete, jak jste teďka zjistili, tak se můžete i zhazovat. Což je vlastně výhoda, jak pro koho, že? Ne pro toho, který je zhozený, ale pro toho, který někoho zhodí. A bitvama bych to radši nedělal, protože někdy se stane, že ti lidi se vlastně proti vás piknou a pak už vás zhazují celou hru. Což se vědět celkem často stává. Tady pro ten coin už asi nedoskočíme. No, i když... Jo, doskočíme. Já už se to chtěl vzdát, ale jak vidíte, tak jsem to nevzdal. Může pokračovat ve hře. Tady pro ten coin bychom se taky mohli dostat. Jo, dostaneme. To jsem si nějak rozehrál. Kolik máme? 489. A jak jste si ještě teďka mohli všimnout, tak vždycky nějakou tu mapu někdo vyhraje a prostě jeden za to vyhraje, tak dostane víc coinů, ještě za to vítězství zvlášť. Nice. Tak ne, nice. Já jsem přežil. OK, tak to bylo těsně. Jo, přežila to. No nevadí, tak jdeme pokračovat. Teďka zase někdo zhodil a tady jsou nějaký coiny, se vrhnu tady na ty vpravo. A vlevo. Radši na ty vlevo. Tady to mám takový jistější, když tady byl jeden. Tak nevšiml jsem si toho bloku nahoře, ale jdeme pokračovat. Tohle vlastně teprve myslím druhá mapa. Jo, druhá mapa. A celkově tady jsou 3 mapy, takže je to celkem ještě v pohodě. Nejlepší je, když tady máte kolem 1000 coinů, protože to je tak jako nejlepší, ale nebo je to dobrý, ale úplně nejlepší je tak 1500. Jo. Tam určitě stačí. Tak teď to bylo taky těsně, tady skočím. Když si skočím dolů, tam vidím diamonds, ale nejdřív si jdu tady pro ten coin. A z toho diamondu, jak teďka uvidíte, jestli tam dokážu doskákat, tak nedokážu doskákat, on už to skončil. A nevadí, tady se na to celkem taky povedlo 632. A ještě aspoň 300 coinů, mám těch 932. Aspoň něco. Aspoň něco, to je vlastně takový, že se mi celkem daří teďka dneska. Už to natáčím asi na počtvrtý, tohle video, protože jak jste si všimli, tak jsem začátečník, začal se teprve tady točit videa a to je asi tak všechno. Vezmu si tady ty coiny, tam nějak doskočím, nedoskočím, nevadí, nevím, jestli se šel na tuhle stranu, možná jo. Vypadá to, že jo, že bych si ty coiny ještě stejně vzal. Jo, šel jsem na tuhle stranu. Tak to byla náhoda, protože tady někde poznáte, na jakou stranu jdete a můžete si vezít tady ty coiny. Už jsem myslel, že to nepřežiju. To mě zbyl jen srdíčka takhle. Tady. Jinak si určitě kontrolujte hubka, protože já se někdy zapomněl prostě ty hubka a tam už úplně dojdou
No, dojdou. Já nevím, jak to já teďka říct, ale když jsem se do toho nějak zamotal, protože tady sleduju. Dobře, tak mě to zabil. Určitě se dívejte na hápka, protože když se nedíváte, tak někam skočíte a on vás to zabije, takže je určitě dobrá rada, abyste se vážně dívali na ty hápka. A dobrý, že tady nemám nedochází jídlo, protože kdyby tady docházelo, tak by tady každý na konci měl jenom půlku hápka. Vydáme se pro tyhle. A nevím, jestli tam doskočím, radši jdu zase zpátky. Kam se mám vydat? Mám skočit tam? Asi jo. Jo, tady skočím zase nahoru zpátky, doufám, že to není. OK, je to špatný, ale nevadí. Ne! Ach jo. Skočím zase zpátky. Pojď, to zhodíme možná. Nezhodíme. Tak ten se ještě stihne zabít možná. Já mám tak málo HP, jak on mě zhodil. Já jdu si tam pro ten coin, jestli tam doskočím. To já už myslím, že se zapomněl rozběhnout, ale nezapomněl, takže zatím žijem. Celkem se mi teďka daří tady v téhle hře. Ale jak uvidíte PvPčko, tak už se mi daří přestane. Tady vidím nějaký coin. Tak. Tam byl nějaký blok na nama. A taky se dívejte určitě, jestli nemáte na hlavou blok, protože určitě takhle si to taky můžete zkazit. Takže to je další rada. Doufám, že já zapojený sluchátka teď. A jo, mám zapojený sluchátka, protože vlastně poslouchám zvuk, takže se zase do toho zapletl a jdeme radši mluvit do hře. Když tady nejsou žádný coiny, a tam vidím až, nevadí. Kolik máme coinů? 855, tak to se celkem dá teda. Ten první měl 1500, no tak to je hodně, takže jdeme si nakoupit. Nevím, jestli si nakoupit asi full, já. Jo, koupím tady. Koupil stoneový meč. Za 140, ještě jednou. OK. Tady něco zbyde, tak si koupíme 2 jablíčka, možná 3. Tady si koupíme jablka a jdeme enchantovat. Tady určitě uvidíte, jak nejlepší tady mít nějaký dobrý sharpness a fire aspect určitě. Aspoň sharpness 3. No tak si dám fire aspect. A sharpness si dám. Já zase tady já testuju v 2. Jsou nějaký jako výběry pro určitý. Jo, tenhle meč je myslím už dobrý hodně. Si tam může přidat smaj. Aha, jasně. Takže si tady jdeme ještě enchantnout brnění. Chestplate. Prosím, aspoň protection 1 teda. Dobře. Mám ho tam? Jo, mám. To jde pozor. Taky protection 1 bych si určitě dal. Jinak tady máte určitý čas na enchantování. Už mám 12 sekund, takže rychle protection 2. Pojď ještě. Já možná tam mám ten protection 1. Já mám, dobrý. Jo. Možná bychom s tímhle mohli někoho dokázat zabít, ale jak jsem už říkal, tak můj PvP skill není zrovna ten nejlepší a uvidí se. Třeba se mi zrovna dneska podaří. Doufám, že tohle není ten nejlepší, takže radši za ně nepůjdu. OK, tak už se stalo. Ne, on je tady zahnal do slepé uličky. Dobře, já radši uteču. Já vím, že to je srabský. Tady je to... Uteč, Bene. Pojď. Ne! Dobrý, chtěl jsem si dát jabko. On utekl? Nice. Kámo, tak to mě dneska teďka... To je teďka zachránilo. Tam ještě jedno. Tak já už jsem myslel, že jsem mrtvej. Pojď, toho dáme. Ne, toho dáme, pojď, Bene, to dáš. Ne, on si dal jabko. Ne, kolik mu zbylo?
Aha, ještě 10, no tak ten je hodně dobrý. A OK, dáme si ještě jednu hru. Určitě si dáme ještě jednu hru a půjdeme do lobby, tady třeba do lobby 84. A doufám, že tahle hra se nám povede líp. I když jsme měli celkem fajn věci, tak určitě bych chtěl mít ještě lepší věci. A dáme si, nevím, který si, to Olympii. Jinak už doufám, že jste pochopili vlastně tuhle hru. A třeba se nám druhá hra určitě povede líp, takže mě zbylo ještě 30 sekund. Teď neskočí, jo, skočím. No, tak jak vidíte, tak fakt jako parkour PvP, jsem na to noob, no. A třeba se v tom postupem času zlepším, nevím. Třeba, jo. Třeba ne, třeba jo, uvidíme. Určitě zítra bych chtěl natočit další video a uvidíme, jak budu mít čas. Ale omlouvám se za to, ale prostě o víkendu nemám čas, prostě z vlastních důvodů nemůžu natáčet, ale určitě možná v neděli, možná by mohlo být, ale uvidím podle toho času. Já jdu tady někam dál. Tady skočíme pro tenhle coin. Nevím, co tam bude, ať je tam něco jump boost. Ale náhodou jump boost. Když si to tak vezmete, tak jump boost je jako fakt dobrý. Dobrý. Už mě vypršil, OK. Takže musíme najít další coiny. Budu tady po kraji. Tady půjdu nějak, tady. Myslíte, že tam přežiju? Jo, přežiju. Dobrý. Zbavil jsem se zbytečně. Dobrý, tady můžu. Tady půjdu asi pro tyhle coiny, co tady jsou ty dva za sebou, ale nevím, jestli nějak tam zaskáču určitě. Ne, teď umřu. Ne, dobrý. Teď jsem si zase, jak jsem říkal, přestal jsem se dívat na hápka a mám se na to doplatit vlastně životem v Minecraftu. A zatím je zase pozitivní na tom to, že jsem ještě, myslím, neumřel. A myslím dobře, že jsem vážně jako neumřel, takže to je na tom další pozitivní věc a vrhneme se dál. Teď tady nevidím v blízkosti žádný coiny. Doufám, že tady někde jsou. Já půjdu trošku níž, aha, tak ne. Už to dokončil a máme 478 coinů, což je celkem fajn. Takže doufám, že další mapa se nám povede tak stejně jako tahle mapa. A co další mapa? Jo, tady tahle mapa je celkem fajn. Si tam dojdem pro ty koně, co tam jsou vzadu. Nevím, jestli to ten týpek viděl taky, ale já tam vidím totiž coiny. Jasně. Takže Bene, doufám, že tuhle chybu už dneska neužiješ. Pane bože. Dobře. Doufám, že tyhle chyby už dneska neužiješ. To nemá cenu. Ještě jednou. Jdu tam dozadu a třeba se vám to vyvede konečně. Možná. Ježíš, a už se tady zase spadl. Tady na ten. Tak jo, jdeme dál. Vyplní. Ne, to jsou moje coiny. Moje coiny. Moje coiny. Stejně tam nedoskočí. Prosím, ať tam Dobře, doskočil tam. Ok, já si dojdu tam pro ty coiny. To kolik jich tady je? Proč to nemám jít? On už to zase rošnul! Tak to není normální typek. Jenom 400, Tak tahle hra nevím, jestli bude lepší, ale třeba se nám poslední mapa fakt tak vyvede. Tady tu mapu neznám, ještě jsem ji nikdy nehrál. Tak třeba se nám fakt vyvede. Takže, Hej, ne, oni mě to zase tady vzali ty coiny. Tady půjdu tady dozadu. Nevím, proč tady. To už asi nedoskáču, co? Já půjdu tady pro ty jsou jistější, protože mám blíž k sobě. Ne! Jo. Teď to kazím, no tak třeba aspoň 500 coinů.
A půjdeme na luk. I když ani ten luk nebude pořádnej. Lidi, děláte si ze mě srandu, proč tohle tak kazím? OK. Jasně. Bene. Bene. Proč? Proč, Bene? Ach jo, tam stejně nedoskočíme na mnou skok. Jak říkám. Dobře, kolikže máme coinu? 414, tak to je ještě na tom pozitivní to, že nemáme 0. Vždycky se na něčem najde něco pozitivního. Když máte 0, tak řeknete, jo, pozitivní je, že, nevím, co je pozitivní na 0, ale tak třeba ještě 1, tak je pozitivní, pořád, že nemáte 0, že jo. Ale jako 400, to je úplně fakt jako. Teď ta první mapa se mi celkem parkourově vyšla, ale teď ta druhá, jak vidíte, tak moc parkourově nejde. Tady pro ten coin. Ne! Pojďme se objevit tady ten hrozný blok. To sklo, to nesnáším. Jo, jasně. Jo, dobrý, absorption. Nice. Jdeme ještě níž. A on už to zase vyhraje, že jo? 42 už má po celé nám. Tady, tam vidím coin, ale nevím, jestli se k němu nějak zvládnu dostat. Je možné, že ne. Tak jo, já půjdu tady pro toho jsem si nevšiml. Tady pro ten určitě. Tady půjdu dál někam. Tam vidím coiny. To prčuc! Bene! Tak kolik máš? 500? Tak tohle se mi fakt nepodařilo. OK. Jdeme dole do brnění, ani aspoň něco máme. Koupíme si teda luk. Jeden ten. 280. Ještě to ani nemáme na té meči. Doufám, že nějaký dobrý enchanty na luk tam bude mít. Infinity. Aspoň power 4. A tak power 4 tady jestli nebude. Ale tak aspoň ten power 3. Power 3. OK, power 2. Punch, power. Nějaký lepší power by tam nebyl třeba. Když už tam mám ten power. A výhoda je tady, že to můžete překlikávat, takže... A ten power tam nebude, že? No, power 1 a breaking. Jsou fakt nejlepší enchanty. OK, hlavně je, že tam máme infinity, ještě si dám něco tady na to leather. Rychle něco, protection, OK, protection 2. Tady máme unbreaking, protection 2. Protection 2. A, protection 2, prosím. Jo, protection 3, nice. Ještě protection 3. Protection 3. OK, to ne. Kámo, tam ten typek se mi to líbí. Ne, kámo, já se tady ve slepé uličce. Tak čus, no. Ach jo. První mapa zaručeně byla lepší jak ta druhá, ale i tak doufám, že se vám moje video líbilo a určitě se brzo ještě na další getdowny. Když dáte aspoň 5 lajků, tak se určitě těšte brzo na další getdowny. I když nedáte, tak stejně je natočím, protože je hrozně baví. A určitě se vám teďka rozloučím a možná bych příště mohl natočit Annihilationy. Uvidím možná ty getdowny, protože mě vážně hodně baví a uvidím, co natočím, je tady fakt hrozně moc miniher. Takže se s vámi rozloučím, určitě dejte like, odběr. Ti, kteří ho ještě u mě nemáte, tak určitě dejte odběr. A budu rád za vaše komentáře, protože můžete dávat rady, co mám natáčet a rady třeba. Možná začnu točit i let's play z Minecraftu, nevím, let's play, já nevím, z nějakého modpacku. A to asi je všechno, takže čau.
To bylo trapný. Takže čau.